A mým hostem je zubař, je to Ondřej Šrámek, vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Ono se u vás říká, že jste zubařem, lékařem, který má rád děti a že jednou z vašich profesních a profesionálních priorit je, aby se vás děti nebály. Vychází to z toho, že jako dítě jste se zubaře bál? To je dobrá otázka, myslím, že to může být i tak trochu pravda. Tak je to pravda nebo ne? Určitě je to pravda. Co vám dělal tak hrozného? Uh, mám vlastně zážitek s tím, že jsem měl uh, úraz, úraz, při kterém jsem si vyrazil přední zuby a vlastně od té doby jsem měl potom uh, strach, strach ze, ze zubních lékařů obecně. Kolik vám bylo let? Osm uh, let mi bylo. To je takový jako věk mezi těmi 6-10 lety. Kritický. kritický. Tak jak se to řeší dnes? Často se můžeme dočíst o inhalačním analgetiku, takovém tom plynu, který pomáhá při nezvladatelných pacientech. Tak mezi patřil, byl jste mezi ně patřil, jste to bylo? Ne, v té době inhalační analgetika nebyla ještě no podávána, právě. nebyla běžná. Co to je, vysvětlete? Inhalační analgetikum je v podstatě neškodná látka, dá se říct, která nám pomáhá při tom ošetření sklidnit, sklidnit toho dětského pacienta a pomůže nám vlastně provést ten samotný výkon s tím, že je to zcela, zcela šetrné k tomu, k tomu pacientovi, na rozdíl od té od takzvané té celkové analgosedace kde už jsou jistá i rizika při tomto výkonu. Nepřijde vám, že těch inhalačních analgetik se teď dává dětem příliš mnoho? Je to trošku, trošku takový trend, samozřejmě je to hodně zviditelněné, dělá se tam velká reklama, ale v zásadě proti tomu nemůžeme nic mít, pokud víme, že je to zcela, zcela šetrné. Ten úraz, který se vám stal, to bylo kvůli fotbalu? Nebylo to kvůli fotbalu, bylo to ale také při sportu, bylo to při jízdě na kole. Já o vás musím říct, že jste vystudoval Lékařskou fakultu Univerzity Karlovy v Hradci Králové. O vašem vztahu k dětem už jsme mluvili. Ještě by mě zajímalo, protože slyšela jsem, a teď nevím, jestli to tvrdili zlí jazykové, nebo ti, kteří vám chtěli pomoci, že při práci posloucháte jazz a že jste takový ten moderní hipster, tak kdo vlastně jste? Tak do jisté míry je to pravda, ale posloucháme nejen jazz, posloucháme v podstatě veškerou hudbu, která, která se nám líbí, abychom měli při práci klid a pohodovou atmosféru. Dobře, a co když se líbí vám a nelíbí se tomu chudákovi v tom křesle? <laughs> Já to tam musím poslouchat 8 hodin denně, on to tam tu hodinku vydrží. <laughs> <laughs> Takže nekompromisně. Přesně tak. máte chuť na jazz, tak pacienta Ta, dostane ano. v plné dávce. No, je pravda, že české děti Děti, když se vrátíme tady k těm dětským pacientům, ke kterým máte poměrně blízko. A pro posám děti máte? Nemám. Ne, dobře, tak později. <laughs> České děti prý v průměru mají 2,5x skaženější zuby než děti v západní Evropě tak to by mě zajímalo, jestli statistiky tedy podle vás a podle vašich zkušeností a vašich kolegů, když se díváte těm dětem, na zuby odpovídají. A druhá věc ve Švédsku, vyhlásili, že už v roce 2027 nechtějí mít vůbec žádné zubní kazy. Tak to je rozhodně krásná, krásná vize. Uh, ta čísla v České republice jsou opravdu alarmující. Uh, myslím si, že to je pro nás uh, velký úkol na tom zapracovat, aby se to zlepšilo. Pro... těm dětem pouštět jazz. <laughs> <laughs> A proč, proč nemít taky nějakou vizi, v podobně jako to je v severských zemích, kde je ta medicína, medicína zubní, uh, o něco přece jen vepředu, tak taky bychom měli si dát nějaký cíl. Já jsem to schválně cíl. spojila, uh -huh. ta čísla, počet tedy těch skažených nebo skaženějších zubů ve srovnání se západní Evropou u nás mohou za to právě ty zubní kazy? To je ten nejčastější důvod? Přesně tak, je to ten nejčastější důvod a vlastně s tím je spojená ta dentální péče obecně, ta dentální hygiena a, hmm. a podobně. Jak se to podle vás bude vyvíjet? Já doufám, že samozřejmě k lepšímu. O, snažíme se co, nej, co nejvíce ty pacienty naše eduko, edukovat. Co to znamená? Začínat už u rodičů, aby oni věděli vlastně, že až se jim to, ten potomek narodí, aby věděli, jak se mu o ty zuby starat. Jak? Abychom předešli vlastně vůbec vzniku toho zubního kazu. Je to jednoduché, dvakrát denně perfektně ty zuby vyčistit. To je celé. To stačí? To stačí. Co takové sladké limonády, sladkosti čistit po? A nebo je to už zase zbytečná věc. <laughs> tak, uh, určitě. Omezit uh, trošku, trošku ty cukry ve stravě, to to ničemu neuškodí a ne, teď to nesouvisí jenom s dutinou ústní, ob obecně obezita další problém. Takže jakoby redukovat, ale to čištění je prostě primární a pokud to dítě bude uh, přijímat cukry, tak je to úplně normální, stačí, stačí jenom dobře čistit. Pane doktore, hodně rodičů, ale i prarodičů tvrdí, že za to může dědičnost, že oni měli takové zuby, babička, prababička, nebo uh, říkají, že děti mají slabou sklovinu, tak jsou to mýty a nebo je tam pravda? Může tam Tady je dobrá otázka, jestli se náhodou nedědí vlastně i ta dentální hygiena, ten vztah k té péči o, o to zdraví. Takže do jisté míry dědičnost tam je i genetická, ale určitě tam je i vlastně, vlastně ta výchova, ta, ten způsob života. A ta jak genetika se, jak se... Ta je jako... V... Mi, minoritní. minoritní. U, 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 je tam menší. Úplně to nejmenší. Není, není to zanedbatelné, ale ale ta část tam je menší. Jak poznám u dítěte, že ta sklovina je opravdu v pořádku? Že, že není slabá? Hmm. Otázkou je, co je to slabá. Přesně tak. Co je to slabá sklovina? V zásadě všichni máme tu sklovinu vyvinutou tak, jak bychom měli. A pokud je tam nějaký problém, tak je to zřejmé na první pohled a určitě by se to měl všimnout i stomatolog a hnedka to nějakým způsobem řešit. Proč některé malé děti mají černé zuby? Co to je? O, jsou to zubní kazy. Právě zubní kazy. Úplně celý zub černý. Ano, ano, může být. Co s tím vytrhnout? Záleží v jakém stádiu ten kas je. Dětské zuby se dají samozřejmě zpravovat, takže pokud to lze, tak opravujeme zuby. Pokud už to, už to nelze, tak ano, extrakce je řešení. No a proč tedy ty první zuby, když stejně narostou druhé, se vyplatí léčit? <laughs> uh, rozhodně se to vyplatí. Kolikrát týdně tuhle otázku dostanete? <laughs> velmi často. Uh, určitě se to vyplatí. Ty dětské zuby mají svou funkci. Není to tak, že tam jsou jenom na dočasnou dobu, pak vypadnou a, a, a už je nepotřebujeme. Ony ty dočasné zuby tam vlastně drží. Drží místo těm stálým zubům, a právě aby se správně ty stálé zuby prořezaly, tak je nutné tam udržet co nejdéle ty dětské zuby. Takže už do budoucna s výhledem je důležité tam ty zuby mít. Abychom neskončili přesný, srovnátky. Přesně tak. Jako vy, pane doktore? Ano, <laughs> třeba jako já. <laughs> co vlastně si mám představit, když mladý stomatolog o sobě řekne, že je konzervativní? <laughs> Konzervativní, v jakém, v jakém slova smyslu? No, říká se, že vy sám o sobě rád tvrdíte, že patříte k takové té konzervativní... Hmm. Konzervativní, pro mě to znamená, že... Vlastně ne každý každý zub, který, který, najdeme v ústech pacienta má nějaký problém, potřebujeme ho vyřešit, tak neřešíme, neřešíme radikálně. To znamená například extrakcí, ale opravdu se snažíme co nejvíce zubů, zubů zachránit. To je vlastně takový Takový, uh, takové poslání pro naši praxi. Mm. Ty moderní metody, které se nabízejí, tak uh, co je teď takovým hitem mezi lékaři, mezi stomatology? Mm. Hitem uh, hitem je určitě uh, zubní mikroskop dnešní práce se zvětšením, obecně se zvětšovací technikou, to je takový hit, umožňuje nám to právě být konzervativní, zachránit mnohem více zubů, než, než bylo dříve možné, právě například na no, tomu, že nebylo vůbec, vůbec možné vidět vidět na tu práci tak, jak potřebujeme. Mm -hmm. Určitě nám to hodně, hodně ulehčí práci. Mm. Čeho byste se chtěl dožít <laughs> se stomatologií? <laughs> To je, to je, velice těžká otázka, ale uh, doufám, že se dožijeme toho, že naši pacienti uh, k nám budou chodit opravdu pouze na kontroly a nebudou mít téměř žádné zubní kazy. Mm, to je bylo krásné. Tak to by musela tedy fungovat ta uh, perfektní péče, Přesně, uh, kdybychom se věnovali svým zubům naprosto. Tak uh, řekněte mi třeba, pro dostatečnou tvorbu slin je prý vhodné dodržovat pitný režim. Právě tvorba slin a to, kolik jich v puse máme, je pro budoucí kondici našich zubů nesmírně důležité. Určitě, to vysvětlete. Určitě slina je významný faktor v boji proti zubnímu kazu, protože ve slině se vyskytují některé enzymy, které, které pomáhají očišťovat zuby takže, takže ta slina, slina nám pomáhá, pomáhá, i těm zubům se udržovat v dobré, v dobré kondici. Můžu si udělat nějaký test sám, jak na tom jsem? Ano, existují, existují některé komerčně prodávané testy, tam se vlastně měří pH té sliny, jestli je opravdu ta slina zásaditá, což prospívá zubům, takže, takže určitě se dá. A bez těch komerčních testů to nejde? Um, podstatě asi, asi. asi ne. ne. <laughs> Podle čeho mám třeba vybrat nový kartáček? Nebo jak vůbec mám volit neuvěřitelná škála na trhu? Přesně tak, neuvěřitelná škála, ale pravidla Není to jsou... Je to zbytečné zase z vašeho pohledu? Je. <laughs> Ta pravidla jsou poměrně jednoduchá. Ten kartáček, aby měl menší hlavičku, husté štětinky, zaoblené konce štětinek a, a aby byl měkký. Hmm. No a po jak dlouhé době ho mám měnit? Dobré je se na ten kartáček dobře podívat a pokud jsou ty štětinky hezky rovné, tak v zásadě nám ten kartáček říká, že je v dobré kondici. Pokud jsou roztřepené, tak je potřeba ho vyměnit a také se zamyslet, jestli na něj moc netlačím. No a když i přesto, že vypadá ten kartáček dobře, tak jednou za ty tři měsíce je dobré ho vyměnit. Jak ho udržovat také v kondici, v čistotě? <laughs> V podstatě klasicky oplachovat bodou a, a není, není, na tom nic, nic složitého. To úplně stačí. Úplně to stačí. Řekněte mi, proč vlastně člověk jako vy, mladý, zůstává tady v České republice a chce být a dál zůstat jako praktický zubní lékař? Asi, asi jsem vlastenec. Nikdy mě to nelákalo odejít do zahraničí. Chci pomáhat českým pacientům. Co by se muselo stát, abyste do té ciziny šel? <laughs> um, neumím si představit, že bych odešel do ciziny pracovat. Vaši kolegové, někteří vaši spolužáci, hmm. uh, ti tam jsou, nelákají vás? Nelákají, nelákají, uh, nevím, co je motivuje. Uh, chápu to u všeobecných lékařů, ti mají trošku jiné podmínky než zubní lékaři, tam, tam, tam to naprosto chápu. A zubaři ne? Na tom nejsou tak dobře? My jsme trošku specifičtější skupina v těch podmínkách, vlastně hlavně toho studia a, a vlastně té následné práce. Ti všeobecní lékaři musí atestovat a, a tak dále, což je hrozně protahuje, protahuje ty, ty jejich tu dobu kterou musí strávit tím studiem. Já už teď s dovolením se podívám na otázky, které přicházejí od našich posluchačů. Nedá mi to. A je tady dotaz, kolik minut se mají správně čistit zuby. Zeptat se, jestli tohle ta otázka vás třeba dokáže ještě zaskočit, nebo máte pocit, že už bychom to měli znát, nebo, nebo se to pořád mění? Mám pocit, že už by každý měl tu odpověď znát. Tu otázku dostáváme hrozně, hrozně často. A každý by chtěl slyšet konkrétní číslo. Jenže bohužel to konkrétní číslo opravdu neexistuje. A dá se říct, že ty zuby se dají vyčistit poměrně rychle, ale také se s nimi můžeme čistit poměrně dlouho. Takže takže je na každém, jak to zvládne dobře. Důležité je, aby ten výsledek byl jasný. Ten zub musí být čistý. No, ptá se tady posluchač, jak podpořit svoje zuby, když bere dlouhodobě kortikoidy, protože má autoimunitní onemocnění. Tak je tam prokázaná souvislost právě u užívání těch inhalačních kortikosteroidů, že ti pacienti mají zvýšenou kazivost. Dobré tedy podpořit především tvorbu slin a ty zuby ochránit ideálně nějakými fluorody, fluoridovými preparáty. Přesně tak. Když se vrátím ještě k těm slinám, tak vy jste říkal, že jsou tam enzymy, které pomáhají uchovat to dobré prostředí pH v naší puse. Tak otázka, která přišla od maminky, která má tři syny, hmm. píše, že ten nejmenší má od malička problém se zuby, zubníka, zváčky, je astmatik a denně užívá od svých dvou let vstřikové kortikoidy. Takže to si myslím, že asi ten to je největší krásný příklad problém, toho, že to tam může být. Tam právě, se naruší asi ta tvorba slin. Ne? Přesně tak, je tam omezená tvorba slin. Takže ptá se právě na tu souvislost mezi medikamenty a zubním kazem. Píše, že synové nemají další ani kaz, ani jiné problémy. Tak jaká je možná prevence? prevence samozřejmě ta hygiena to už jsme zmiňovali a právě ty fluoridové preparáty dají se vytvořit takzvané nosiče do kterých se tyto preparáty dají aplikovat a pacienty může nosit na noc a je tam prodloužená doba toho účinku těch preparátů. Počkejte, preparát. to, to vysvětlete. jak vypadá takový nosič fluoridu? <laughs> nosič fluoridu jsou to takové v podstatě formičky, když to řeknu, zjednodušeně na zuby, které se nasadí a do těch formiček my si naaplikujeme ten fluoridový preparát a nasadíme před spaním do úst. S tím to se je spíne. gel nebo nějaký prášek? Může to být gel nebo pěna? nebo pěna a potom tedy to dítě s tím spí. Přesně je tak. to jako by měl stě. takové ty moderní rovnátka. Ano, přesně tak mm -hmm. tak to vypadá. Stoličky preventivně tady tomu chlapci zubař nechal oplombovat, nebo je oplomboval. To znamená, že také něčím potáhl, aby se nekazily. Nebo... Předpokládám, že na mysli bude pečetění fisur, což je takzvaný preventivní, preventivní výkon, kdy se snažíme zabránit vůbec tomu, aby ten zubní kas mohl vzniknout. Snažíme se ten zub udělat lépe čistitelný. Mm -hmm. Další otázka, a to je věc, o které také se poměrně dost mluví, tak jak jste se v tom vyzorientoval? Čistit zuby hned po probuzení, anebo až po snídani? <laughs> to je taky velice často kladená otázka a musím říct, že z, mé, z mého pohledu je to celku jedno. Vždycky si tam dejme, dejme si tam pauzu po jídle ale, ale ty zuby ráno musíme vyčistit a přesto nejde vlák. Na tu pauzu po jídle se tady také někdo ptal a ptal se, jak dlouhou dobu po jídle, že četl někde doporučovanou půl hodinu a až pak si ty zuby jít vyčistit. Pro mě 15 minut si myslím ideál. Asi nebudeme čekat po snídani půl hodiny u stolu, než se zvedneme a půjdeme do koupelny čistit zuby. Já jsem četla, pane doktore, že nemocné zuby prý zkracují život o dva roky, že za to můžou nejenom tedy e, zubní kazy, ale zejména záněty, které máme, záněty nemocné dásně. Tak e, co vlastně takový zánět dásně, třeba dlouhodobě neléčený, e, může potom celkově tomu našemu organismu udělat? Chronický zánět jako takový, vzniklý ať už je to ze zánětu dásní nebo jaký, jakýkoliv jiný zánět v těle, může může dlouhodobě traumatizovat, no, dráždit náš imunitní systém. To naše tělo to dostává do permanentního stresu a je prokázáno, že pokud je tělo ve stresu, tak samozřejmě mu to určitě nepřidává, nepřidává na, tom, na tom celkovém. Podceňují lidé dost často právě takový ten menší zánět? O, zánět v ústech jako takový. Zánět dásní je v podstatě v populaci nejrozšířenější onemocnění vůbec, takže rozhodně ano, 90% lidí má zánět dásní. No a proč s tím nic nedělají? Proč to nelečí? <laughs> to je ještě lepší otázka. Snažíme se jim vštěpovat do hlavy, že by s tím měli něco dělat, ale zatím zatím máme ten trend pomalinku se vytrácející pouze. Hmm. Tak. Asi děláte něco špatně. A to si nemyslím. Spíš, spíš ta osvěta, osvěta trvá nějakou dobu, než, než to těm lidem dostaneme do paměti. Jak by měla tedy vypadat správná prevence? Uh, prevence? Prevence zánětu dásní, úplně ideální z našeho pohledu je dentální hygiena. Naštěvovat dentální hygienistku, vybrat si. Uh, Nějaké zařízení, kde provádí dentální hygienu, a minimálně dvakrát ročně se tam dostavit a, a nechat si ty zuby profesionálně očistit. Plus k tomu patří samozřejmě i edukace toho pacienta, jak se o ty zuby starat. Mm, otázky zase, pojďme mm -hmm. se podívat, protože posílají posluchači. Michal vás zdraví a ptá se, jestli máte řešení citlivého dávivého reflexu během uh, stomatologického zákroku. Jestli existuje nějaký typ nebo rada, jak ho minimalizovat. Tak existuje několik typů rad. Přiznám se, že nemám vyloženě pacienta, který by trpěl tak silným reflexem, abychom to museli řešit. Ale e, říká se, že stačí posolit špičku jazyka, to je jeden z typů a triků, jak se s dávivým reflexem pořádat. Pak samozřejmě fungují anestetika, dá se opravdu znecitlivě celý jazyk, tak aby vlastně ten jazyk nevnímal nevnímal nějaký pocit e, na sobě. A v neposlední řadě e, se tomu snažíme vyhnout tím, že používáme takzvané gumové blány, které se jmenují koferdam tyto blány nasazujeme do úst pacientů a oddělíme tak vlastně naše pracovní pole od té dutiny ústní. To znamená, že pacientovi neteče nic do krku a toho, toho vlastně nechává klidným. Když si posolím tu špičku, já tak vážně nic necítím. <laughs> Říká se to. Vy jste to neskoušel? <laughs> neskoušel. Takhle ty babské rady to neskoušíte sám na sobě? Abyste potom mohl říct, tohle určitě nefunguje. Něco zkouším, ale tak co jste solid jazyk <laughs> jsem neskoušel. <laughs> no ne, tak třeba na zubů se tady. Ptají naši posluchači. Tak těch doporučených takových, jako v uvozovkách řeknu, těch babských. Ano. Ná, je hodně. Tak já jsem třeba Spousta. našla. Počkejte, počkejte, já jsem našla. Výplachy olejem, ty prý fungují. <laughs> Zaručeně. <laughs> tak tak, tak vážně, dělal jste to nebo ne? Ne, nedělal. Prosím, všechny uh, pacienty, kteří by chtěli bělit zuby, svěřte se do rukou odborníků. Měl jsem na křesle krásnou slečnu, která v touze být ještě krásnější chtěla bělit zuby a opravdu si ublížila při tom bělení, takže, takže opatrně a pokud možno svěřit se do rukou odborníka. Takže ani citron, aby... ani <laughs> citronový <vypáši> Ani citron, ani soda, ani nic dalšího. <laughs> Ale je tu ještě jedna věc a vlastně teď se na ní ptá i naše posluchačka. To je takové to loupání a přeskakování při jídle. Ona píše... Nedávno přijídle luplomému příteli v čelisti a teď mu přijídle lupe a přeskakuje. Je to nepříjemné, občas to slyším i já. Prosím, co s tím? Zajít k zubním lékařům? <laughs> Zajít určitě k lékaři? A... Počkejte, k lékaři. Ke kterém, zubním, zubním. K zubním? Opravdu tady k vám. Dobře, k zubařům. Takže k zubním lékařům. Takže k zubnímu lékaři. A stomatologa. A co to může být? Může to být vlastně trauma poranění při přídle, stejně tak jako si můžete vymknout koleno, můžete si vymknout i čelistní kloup, je to úplně analogické. A uh, ta terapie nejčastěji bývá konzervativní, to znamená klidový režim, než víkat. Takže brčkem. A, přesně, no. <laughs> nic, nic se nemá přehánět, ale ale snažit se ten kloup šetřit a dát mu čas odpočinout, čas většinou to srovná. Když se tohle stane třeba... Uh, mladým lidem, dejme tomu, kteří jsou ještě v pubertě, ve vývinu, ještě rostou, tam je šance, že se to srovná? Přesně tak. Dokud ten pacient roste a ten skelet nebo ta hlebka samotná se nějakým způsobem vyvíjí, posouvá, tak je ještě veliká šance, že se, že se to všechno srovná. Hmm. A když ten pacient už je starší, tak je to léčba, která se bez operace třeba potom, když se to zhoršuje, ten stav prostě nedá jako vyléčit? Ta operace je až to poslední, co, co máme, to je ta v podstatě poslední, poslední možnost volby. Často tam bývá ten, ten konzervativní přístup, to znamená šetřit, šetřit ten kloup a, a, nechat čas, aby to nějakým způsobem dal dokupy. No, ono se to stane ale i přizývání. Přesně tak, to, to, se, to se může stát, Veliko, může se dokonce no. může se stát i, že ta čelist vyskočí až z té, z té polohy a nejde nasadit zpátky, pak je, pak je nutné vyhledat právě pomoc. To musí hodně bolet. Bolí to, bolí to hodně. <laughs> Měl jsem pacientku, které jsem tu čelist uh, takhle nasazoval já jsem ji nasadil zpátky, ona to chtěla vyzkoušet, jestli se to povedlo, zahýbala pusou a udělala si to podruhé, takže jsme si to zopakovali. Operoval jste to? Ne, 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 neoperoval. To, na to jsou specializovaná pracoviště, kloubní poradny. Těch se asi málo, ne? Přesně tak, je jich málo a opravdu málo, kdo se v tom skvěle vyzná, tak aby mohl těm pacientům pomáhat. Otázka, která přišla od Aleny, hodně se v medicíně mluví o vlivu psychiky na zdraví. Platí to i ve stomatologii. Má stres vliv na vznik kazů? Jste o té psychice tady také mluvila, ale tak trošku to zapadlo. To, to, to propojení může být poměrně zajímavé. Tak když si vezmete, že jste ve stresu, budete myslet na to, že si máte pravidelně čistit zuby. Asi, asi ne, takže to propojení si myslím tam může být, nehledě na to, že lidé ve stresu často, často skřípou zuby, klidně nevědomky a právě tím se dostáváme k dalšímu problému, který naše pacienty často trápí a to je takzvaný bruxismus, tedy skřípání zubů a jejich postupné obrušování a ničení se. Závěrečný dotaz. Hm. Petra se ptá, je mi 42 a mám dětskou dvojku. Mám to řešit? <laughs> Nový založen, <laughs> ale nevyrostl. Uh, nechte si jít tam, dokud tam je a v podstatě je potřeba, aby to váš zubní lékař kontroloval, jestli ta dvojka náhodou, náhodou se jí nevstřebává kořen a, a není, není těsně před vypadnutím, tak aby vás to nezaskočilo. Tak kdo to může říct, <laughs> že má ve 42 dětskou dvojku? Je to celkem častá, častá záležitost, určitě není paní sama. No tak vidíte. Děkuji moc. Ondřej Šrámek byl dnes naším dnešním hostem ve vysílání víkendového radiožurnálu. Hodně spokojených pacientů, zejména těch dětských. Děkuji.